natočili, máme jsme ji nenatočili, protože někdo sem zrovna postavil auto, my jsme dlouho těžko scháněli to, aby kdo se to auto odstranilo, nicméně se to nakonec podařilo, takže desku se podařilo i nafilmovat v rámci toho programu. Ta deska opravdu byla zachráněná, a to zcela tedy náhodným způsobem, protože byla na hostinci u Vévody ze Zákup, tom dnešním klubu, který pořád ještě nese název Arbes. Odtud byla odcizená, mě o tom říkal jeden výtvarník, že ji viděl ve sběrně, ve sběrných surovinách, takže jsem to tehdy se spojil s radnicí a radnice tehdy, pan profesor to tehdy i zařizoval. A městská policie a tak dále, že jo. Musela se tedy víceméně znovu takhle zachránit. Naštěstí se to podařilo, takže tuto desku tady dneska máme. Deska Antonína Švehly byla tady instalována v roce 2013 a je to deska, která nám vlastně připomíná, že Antonín Švehla jako mladík v České Lípě strávil nějaký čas na studiích, chodil zde nejdřív na reálku, pak navštěvoval chvilku taky zemědělskou školu, která byla velmi vyhlášená v celém mocnářství. A především jeden z hlavních účelů, který tady měl, byl, aby se naučil německy. Protože každý český politik musel umět německy, dneska musí umět anglicky, ale tehdy musel umět německy, protože by jinak v zemské politice neobstál. A význam Švehlův je naprosto jednoznačný. To byla pravá ruka Masarykova v době tedy, kdy se budoval československý stát. Takže on je jeden z těch velkých budovatelů státu. V roce 2012 jsme si tady připomněli Františka Kožnara, ta diska byla instalována právě tehdy v tomuto výročí. Ten rok 1942 byl rokem 70. výročí Heydrichiády a právě Kožnar byl jeden z těch, který sice nebyl zavražděn přímo v souvislosti s Heydrichiádou, nebyl popraven v té době, kdy tedy že už v té době byl už nějakou dobu ve vězení, tak chci říci, a byl popraven 3. listopadu v roce 1942. A tady je důležité, byl to člověk, který patřil k významným postavám české menšiny, především známý jako nadšený divadelní ochotník, jako jeden z budovatelů divadelního spolku Jirásek. A příští rok Jirásek bude mít 90 let a hned v březnu bude výstava, která bude věnována u nás v muzeu tomu 90. výročí divadelního spolku a já předpokládám podle těch některých kontaktů, co jsem s nimi měl, že by se příští rok právě tento divadelní spolek měl zase trošičku víc ukázat ve veřejném životě našeho města. Snad se to všechno podaří i tedy s tou naší spoluprácí. Takže toto jsou ty desky, které tady máme a nakonec máme i tu desku na budově knihovny. A u této desky ve 3 hodiny potom bude ta vycházka věnovaná 18. pěšímu pluku, jenom bych, abyste byli informováni, nebude to dlouhá vycházka, povede nás potom ulici kolem Bílé růže, přes park ke Střelnici a odtud dolů kolem škol až zase k tomu na náměstí osvobození památníku legionářů. Jsou to nejdůležitější místa v rámci toho 18. pěšího pluku, hlavně s podotknutím k tomu vzniku republiky, protože půjdeme kolem místa, kde československý stát byl v Lípě vyhlášen. A proto je tedy ta trasa volena tak, jak je volena. Takže...